Lukáši, mohl by se nám bezprostředně po utkání shrnout zápas s Českými Budějovicemi? Tak dlouhodobá bilance s Budějovicemi je taková, že většinou se to rozhoduje v prodloužení nebo v nájezdech. Dneska se to jenom potvrdilo a bohužel bod jako asi je fajn. Samozřejmě vždycky říkáme, že musíme bodovat, ale bohužel jsme v situaci, kdy musíme bodovat za 3 body a to dneska nemáme a musíme koukat na Kladno, kdy nám nezbývá nic jiného, než vyhrávat, nekoukat kolem sebe a hlavně bojovat. Jaké bylo pro tebe dlouhé 2měsíční čekání na extraligový zápas? Samozřejmě je to nepříjemný, ale opravdu jsem držel palce Tomášovi, protože podával skvělý výkony a bude zase podávat, protože se rozchytal ke skvělým výkonům a myslím si, že už doopravdy patří do toho extraligového kolotoče. A teď bude prostě jenom otázka, kdo z nás bude v bráně a musíme prostě, jeden z nás musíme bodovat a nedostat se do úplného průšvihu. V zápase si vypadal velice jistě, i až vlastně v nájezdech si dostal gól. Jak se cítil při tom zápase a při nástupu ze střídačky? Ten začátek byl samozřejmě takový všelijaký rozlítaný, přemíra snahy po dlouhé době prostě, ale od druhé třetiny si myslím, že už to bylo lepší a už jsem se tam choval trošku líp v té bráně, už jsem se tam choval trochu jako někdo, kdo má odchytaných skoro 10 sezon, no, ne jako prostě ze začátku a naštěstí se to postupem času zlepšovalo a doufám, že to prostě bude jenom lepší. Po prvním inkasovaném gólu z nájezdu si se hodně zlobil, co jsi tam dělal? Já jsem tam diskutoval s rozhodčíma, protože jsme se střetli hokejkama, ale bohužel ten puk byl asi pořád v pohybu dopředu a proto ten gól uznali, kdyby se ten puk zastavil a oni to dorazili, nebo Kotalík to dorazil, tak samozřejmě by to neplatilo, ale bohužel ten puk se nezastavil a dojel do brány. Přišli jsme i o teoretickou šanci dostat se do předkola playoff. Jaká bude teď motivace do dalších bojů? Bude to těžký se motivovat asi. Samozřejmě věřili do poslední chvíle, že to ještě dokážeme se tam dostat. Chvílema už to byl malý zázrak, ale pořád jsme mu věřili, ale bohužel realita už je taková, že musíme koukat bohužel do té skupiny o udržení a tam prostě se snažit sbírat co nejvíc bodů, aby jsme se nedostali do úplného průšvihu, který nám bohužel dost reálně hrozí. Koho by si ty chtěl, aby vás doprovodil s Chomutovem a s Libercem do té 4 posledních týmů? Tak letos jsme porazili 4krát Vítkovice, to samozřejmě bychom asi měli říct ale já si myslím, že hlavně nejsme v pozici, kdy si můžeme vybírat a tam prostě my musíme se soustředit sami na sebe a jedno slovo bojovat. Byl jsi dneska nejlepší hráčem zápasu, takže v Kladně se můžeme těšit na to, že Lukáš Menzátor bude opět v pozici 1 HC Energie. Nevím, uvidíme, zítra asi se to dozvíme na tréninku, ale já si myslím, že letos prostě ta 1 ani nějak určená není a jednu dobu jsme se střídali poměrně často, pak měl Tomáš sérii, já jsem ji měl ze začátku, tak uvidíme, pro koho se trenéři rozhodnou, ale na druhou stranu je to úplně jedno, my prostě musíme bodovat, jeden z nás za to musí vzít a musíme se pokusit prostě tu sezónu ještě jakž tak zachránit.